Ну, покажи. Ой, не мушаю! Za všechny, co jsou tady, ale nejenom, co jsou tady, prostě za celý město Ústí nad Orlicí, ti gratulujeme. Jsme na tebe hrdí a protože z těch prvních rozhovorech říkal, že ty dva roky, minimálně poslední dva roky jedeš na krev a jsi hrozně unavený a potřebuješ si trošku vysadit a odpočnout, tak tady je ten. Teďka už nepůjdeš sám. Jsi kam krásu, neboj. Já jenom platím daň. Co z olympiády? Tak za poslední půl den si tam moc nepamatuju, jenom že byla nějaká oslava a potom jsme hnedka jeli domů, takže perfektní atmosféra, i když jsme nebyli ve vesnici, takže jsme tam byli jenom dva dny, ale i to nám stačilo si to užít a nakonec dopadlo dobře i to, že ty poslední sporty vyšly, jak vyšly a úžasný, takže jsme si to s Davidem Svobodou a s Bárou Špotákovou užili ten poslední den a proběhla tam oslava, let domů speciálem. Myslím si, že všechno klaplo úplně perfektně a ten závěr byl jedinečný, ať už closing ceremony nebo všechno ostatní, takže já si myslím, že všechno klaplo. Poprosím vás! Přidejte si nás na Facebook a Twitter a buďte v obraze. Cyklonovinky.cz, magazín o cyklistice.